Určitě už každý z nás, co sleduje tohle video, minimálně jednou umřel na grappler, že se mu nevytáhla brokovnice ve vzduchu. No, já mám pro vás tip, jak se tomuhle vyvarovat, protože je tady háček. Jakmile se zvon grappleru dotkne předmětu, na který jste vystřelili, v tu chvíli můžete vytahovat zbraň a nebudete tam mít žádný delay. Pokud ale kliknete na zbraň dřív, než se ten grappler přisaje, tak to vám způsobuje ten delay. Už na to nikdy neumřete, protože koukáte na moje videa. Nejde to. Až potom, co dopadnu. To je super. Tenhle tip vám nikdo jiný na internetu než já neřekne. Zkoušeli jsme na to přijít s Mucinem, nám se to nepovedlo, ale má tajný kontakt, který to zjistil. A jako já jsem to hledal na netu a nenašel jsem to, takže tohle je úplně insane informace.